Ahoj, je tu první video, je to tag, co dělám mnou. Je to 15 otázek, máme tady. První otázka, kolik měříš? Měřím 155 cm. Druhá otázka, kolik je ti let? Je mi 14. Třetí otázka, kdy ses narodila? Narodila jsem se 4. května 99. Čtvrtá otázka, jakých trendů se většina tvého oblečení drží? Moje oblečení se nedrží žádného trendu, dá se říct. Já většinou si na sebe vemu, co se nosí, nebo tak. Třeba teď mám na sobě vestičku s černým tílkem, prostě co se mi líbí. Pátá otázka. Máš nějaké piercingy nebo tetování? Nemám, ale chtěla bych tetování. Šestá otázka. Existují nějaké potraviny, které nesnažíš? Nemám ráda houby a vařený hrášek. Sedmá otázka. Jaká je tvá oblíbená momentální písnička? Já jsem si teďka hrozně oblíbila Skyscraper od Demi, potom Let It Go od Demi, Story of My Life od One Direction a od Justina Aldermares. Nevím, jak se to čte. Když jak se omlouvám, jestli jsem to špatně přečetla. Osmá otázka. Zlato versus stříbro. Nenosím ani jedno. Kdybych si měla vybrat, tak asi stříbro. Já většinou nosím spíš ty gumové náramky a ty pletený. Jakože zlato a stříbro moc ne. No vlastně vůbec. Devátá otázka. Jaké jsou tvé záliby? Ráda kreslím, zpívám, i když to vůbec neumím. Píšu povídky a bloguju. Desátá otázka. Rtěnka versus lesk na rty. Třeba teď mám rtěnku, jenom takovou světlou. Jednu dobu jsem hodně jakoby byla na lesku. Teď jsem zase hrozně dlouho na rtěnce. To mám tak jako střídavý. 11. otázka. To bylo 16. Prostě 11. Zima versus léto. Já mám na zimě ráda Vánoce. A na létě mám ráda, že se můžu vykoupat, takže já mám ráda oboje. 12. otázka. Máš akné? Já na akné docela trpím, já to mám po mamce, takže bohužel. 13. otázka. Je tvá pleť mastná, suchá nebo normální? Ona je občas mastná a občas normální. Nikdy není jako vyloženě suchá. Já mám úplně divnou pleť. 14. a předposlední otázka. Máš špihy? Já jenom v létě, takhle tady, takhle na nose a na licích kostech. 15. a poslední otázka, velikost boty. Mám 38 až 39, takže to byla poslední otázka. Pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a po případě koment, co se vám nelíbilo. Pak můžete do komentů napsat, jaký video bych měla natočit další. Já jsem si všimla, že jsou hodně nákupy, jakože sledovaný, takže když budete chtít, tak můžu točit i nákupy. Pak teďka mám v plánu natočit, jak se to jmenuje? Chubby Bunny, ano. Doufám, že se s vámi uvidím u dalšího videa a mějte se hezky, ahoj.